Tak, dobrý den, velmi děkuji za krásné úvodní slova. Všechny tady vítám na ukázce zásahové jednotky Krajského ředitelství policie Moravskoslezského kraje a jednotky GROM, což je speciální jednotka polského vojska. Je to grupa reagovania operaci mobilnego, což jsou tedy vojáci, kteří řeší na celém světě ty nejnebezpečnější zásahy, jsou schopni operovat nejenom v Polsku, ale také v jiných zemích. Mají za sebou mise v Iráku, v Afghánistánu a celé řady dalších zemí. Operátoři jednotky GROM procházejí velmi náročným výběrem, opravdu vysilujícím výcvikem, který je několika měsíční, než se vůbec dostanou do bojových skupin. Vy tady dneska budete mít možnost vidět zásahovou jednotku Krajského ředitelství policie Moravskoslezského kraje spolu tedy s jednotkou GROM. Budeme jí dělat partnery, uvidíte tedy zásah na objekt, ve kterém se nacházejí cizí státní příslušníci, kteří jsou ve školícím centru. Máme tam několik útočníků, na plochu nám přijede vozidlo s několika dalšími útočníky, kteří si mají převzít jednu ze zadržovaných osob. Vy tady budete mít možnost během velmi krátké sekvence, několika minutové, vidět, jak celý takový zásah může vypadat. Do vzduchu nám jde už nyní vrtulník Bell letecké služby policie České republiky. Uvidíte i jeho pilotáž, včetně sníženého průletu. Na palubě máme specialisty pyrotechniky, zásahové jednotky, kteří budou provádět odpoutávací manévr a další činnosti, které jsou spojené s pyrotechnikou. Jenom upozorním rodiče, že bude docházet ke zvukovým efektům, dojde k výbuchu, takže jenom poprosím, abyste dávali pozor na svoje ratolesti, případně osoby, které by s tím mohly mít problém, aby teda vnímali, že bude docházet k výbuchům a ke střelbě. Máme tady i zároveň jako partnery studenty ze střední školy ochrany osob a majetku, takže i jim velké poděkování, že se nám zapojili do ukázky. Třeba to bude pro ně motivace, jak se stát tedy policistou nebo vojákem. Opravdu i my potřebujeme mladé lidi, kteří jsou ochotni se pustit do takto nebezpečné práce. My tedy fungujeme 24 hodin denně, pro nás neexistují svátky, víkendy, nasazujeme tedy, býváme nasazováni tedy na nebezpečné pachatele, kteří jsou zpravidla ozbrojeni a vůči nim tedy provádíme zákroky. Teď už tedy vrtulník v nízkém průletu při manévru, kterým vlastně přiblíží pyrotechniky do pozice, vysazovat zhora, zhodí rychlé lano, takzvaný fast drop, na kterém tedy slaní specialisté do pozic. Takovýto operátor má na sobě výbavu, která má kolem 30 kg. Musí ten člověk držet jenom s využitím svých rukou a třecí síly nohou, aby nespadl. Není ničím hištěný, to znamená, i právě proto musí tito lidé ovládat veškeré ty dovednosti. Do pozic nám najíždí vozidlo Ticket, což je tedy vozidlo, které má nějakých 6 tun. Je to balistické vozidlo z produkce Tatra Defense, se kterou už také několik let spolupracujeme. Ve výlezu máme operátora, který bude provádět zajištění toho prostoru, je chráněný i balistikou. Zároveň do prostoru nám najíždí vozidlo Dino od firmy Concept, se kterou také spolupracujeme. Na platformě pneumatické na plošině jsou připraveni snajpři, tedy odstřelovači jednotky GROM. Máte možnost pozorovat jejich osobní výbavu. Používají tedy pušky Accurace, používají zbraňové systémy LMT a další podmínky. Tady to máte možnost vidět krátce ve velmi blízké vzdálenosti, jak vlastně takoví operátoři vypadají.
Jak už tady bylo uvedeno moderátorem, jednotka GROM nevystupuje nikde jinde, to znamená, jedná se o ojedinělou možnost vidět takovéto operátory v nasazení a ve spolupráci tedy se zásahovou jednotkou. My tedy jsme velmi i rádi, protože spolupracujeme s celou řadou zásahových jednotek a specializovaných útvarů z celé Evropy, ale i z jiných zemí. Je to pro nás velmi důležité, abychom si mohli vyměňovat zkušenosti z výcviku, z ostrých akcí a celkově byli připraveni na i ostré nasazení. My jsme tady viděli kolegy z vojska před 3 dny, kde na začátku jsme prováděli nácvik a vidíte, že tady už jsme schopni společného nasazení. Vidíte, že teda do prostoru nám přijelo vozidlo pachatelů, vyvádějí tedy rukojmí, kterou budou nasazovat do auta. Řídící tedy vidí všechno, má informace od odstřelovačů. V okamžiku tedy nasazení rozbíhá se akce, pokyn řídícího akce, akce, akce. Probíhá teda odpoutávací manévr, na plochu nám najíždí tedy útočná plošina. Máme tam možnost vidět zásahovou jednotku, která s využitím plošiny vstupuje do horních pater, dole tým, který vstupuje do spodního patra, do přízemí. Probíhá eliminace pachatelů, jednotka GROM se zaobírá vozidlem, kde tedy opět jsou pachatelé zajištěni, dochází k vytažení rukojmích a už tedy vidíte i řídícího akce, který dává pokyny k vyvádění z objektu. Vidíte, že si navzájem dávají pokyny, probíhá relace na radiostanici a celkově tedy a ukončení akce, protože to jsou velmi rychlé okamžiky, které jsou pro nás důležité, aby jsme všechno mohli bezpečně provést. Když si prohlídnete jednotlivé vojáky, jednotlivé policisty, vidíte, že mají na sobě balistickou ochranu, většinou tedy nosiče plátů, balistickou přilbu, dlouhou zbraň, ať je to puška HK416. Specialisté mají k dispozici zbraňový systém HK MP7 v ráži 4,62. Vidíte, jak jsou vlastně sladění z hlediska pokynů, kam mají ukládat jednotlivé rukojmí, kontrolují, jestli někdo není ještě ozbrojený, zraněný. Vidíte to vyvádění z těch horních pater. Celkově všichni mají svoje úkoly, probíhá střežení toho okolního prostoru do okamžiku, než tedy řídící akce dá pokyn, že všichni jsou v pořádku. Vidíte, že dává důraz na jednotlivé věci, ukládá tedy lightstick, ukazuje, kam mají jednotlivé lidi uložit, aby byli připraveni na další eskortu. Do toho okamžiku po celou dobu sledují i odstřelovači celou situaci. V okamžiku, kdyby se kdekoliv objevil jiný pachatel nebo nějaké další zajištění, bude takovýto člověk se zbraní okamžitě eliminován. Tyhle věci, to, co máte možnost tady vidět, to jsou opravdu velmi náročné činnosti, které se nacvičují řadu měsíců, podrobujeme jednotlivé policisty a vojáky výcviku, tak aby byli schopni tyhle věci zvládnout. Je to zvládnutí střelby, taktiky, práce ve výšce, pyrotechnické činnosti, zdravotní výcvik a celá řada dalších věcí. Krom toho vojáci, kteří pracují v tématu zelené taktiky, se skoků na padáku a další činnosti. To znamená, i my, to, co máte tady možnost vidět, jsou to opravdu ojedinělé okamžiky. Myslíme si, že i znovu zopakovat, vidět jednotku GROM ve spolupráci s námi. Nevíme, jestli to bude ještě někdy možné, takže jenom si užijte ty okamžiky, které tady máte možnost vidět, kdy speciální síly polské spolu tedy s českou policií provádějí tuto činnost. Do místa nám nalétá vrtulník letecké služby Policie České republiky, který na pokyn spustí takzvaný jeřáb, kdy dolů bude spuštěný hák, na kterém se tedy vytáhnou nahoru pyrotechnici zpět na palubu vrtulníku a budou odlétat do bezpečného prostoru. U objektu, kde probíhal zákrok, se nám už shromažďují policisté na plošinu. Do
Do zbytku vozidel nastupuje jednotka Grom. Máme už na místě i eskortní vozidlo a probíhá teda finální seřazení jednotlivých vozidel a vy máte možnost vidět finále spolupráce zásahové jednotky Policie České republiky, Krajského ředitelství policie Moravskoslezského kraje a jednotky GROM, grupy reagovania operacyjno-manevrového. Děkujeme všem, kteří se účastnili této ukázky. Poprosím i od vás potlesk, abyste viděli, že i my se snažíme vám přiblížit naši práci. Jenom podotknu, pokud vidíte někde nějakou kolonu, která jede velmi rychle, spěcháme někde někomu pomoct, aby se ten člověk mohl vrátit zpět zdravý a živý ke své rodině a děláme proto 24 hodin denně maximum. Takže děkujeme moc i vám divákům, užijte si druhý den dnů NATO. Děkujeme ještě jednou jak operátorům zásahové jednotky, tak vojákům GROMu a přejeme ještě jednou krásný den. Naschledanou.